Adobe Premiere Pro velmi dobře spolupracuje s dalšími produkty od Adobe, například s Photoshopem. Ve Photoshopu jsme si vytvořili jednoduchý úvodní titulek, který se skládá z několika vrstev. Tento titulek můžeme v Premiere importovat hned několika způsoby. Na začátku importu si můžeme vybrat z několika možností, jak chceme tento dokument Photoshopu importovat. Merge all layers nám sloučí všechny vrstvy do jednoho souboru, který pak jako celek můžeme vkládat na časovou osu. Taktéž můžeme zvolit Merge layers, a zde můžeme odškrtnout vrstvy, které nechceme, aby se importovaly. Zbylé vrstvy se nám opět sloučí do jedné. Další možností, jak importovat tento soubor, je Individual Layers. Zde si můžu zaškrtnout, které vrstvy chci importovat, a tyto vrstvy se nám importují jako samostatné soubory. V projektovém panelu se nám vytvořila složka a vně této složky máme jednotlivé obrázky. Pokud máme každou vrstvu samostatně, můžeme ji taky samostatně animovat. Například tento text. Poslední možností je Sequence. Opět můžeme vybrat vrstvy, které chceme importovat, a klikneme na OK. Opět se nám vytvoří složka a vně složky máme všechny vrstvy, tak taktéž jako sekvenci. Sekvenci si otevřeme, trochu zvětšíme. A vidíme, že se nám vrstvy seřadily ve stejném pořadí, jako jsme měli ve Photoshopu. Jistě za největší výhodu můžeme považovat to, že s originálním dokumentem ve Photoshopu můžeme stále pracovat a změny se nám automaticky projeví i ve střížně. Například, pokud jsme napsali špatné datum, můžeme ho nyní opravit. A nyní stačí soubor uložit a změny se nám automaticky objeví i v Adobe Premiere. Další skvělou funkcí je, pokud nemáme zrovna otevřený Photoshop s tímhle souborem a zjistíme nějakou chybu v našem klipu, stačí, když na ně klikneme pravým tlačítkem myši a vybereme Edit originál. Automaticky se nám spustí Photoshop a originální soubor PSD se nám otevře. Nyní můžu provést patřičné změny a projekt opět uložit. Změny se nám okamžitě projeví i v naší sekvenci.